Čau, jedete do Brna? Jasně. Vzadu mám nějaký věci, tak i když tak posunu. Jo. Jo, v pátek bude muziku. Tak já jdu s tebou. To teda nejdeš. Co je zás? Nic. Tak to je skvělý. S kým tam jdeš? S Oldou. S tím namachrovancem. Víš, on není jako někdo, kdo je hotovej i po dvou časech. Co děláš? To byli Beatles. Stejně jsem se s ním vyspala. Plejte, ani se nehni. Co blbneš? Dělej, jeď, nebo ji podříznu, dělej, zrychlej. Hajzle. Říkám ti, jeď, nebo ji podříznu. Tak a tady odboč. Zastav. Vypni motor. Tak a teď mě dobře poslouchej. Vylezeš z auta a půjdeš tamhle tomu stromu a tam počkáš. Co chceš dělat? Nic se jí nestaneš, uděláš to, co ti řeknu. Jestli něco uděláš? Říkám ti kurva, vystup nebo i fakt. Dobře, hlavně klid. Ani se nehni nebo chcípneš. Podříznu tě. Je ti to jasný. Bacha, vole. Dobrý. Díky, kámo. Už jsem u tebe, lásko. Už je to za náma. Miluju tě. A neměli bychom počkat na policajty? Na policajty? Volala jsem je. Cože? Co jsi jim řekla? Všechno. Co se stalo a kde jsme? You know you should.